Dysfunkce Maybomových žláz patří mezi časté potíže způsobující změny v kvalitě a množství lipidové vrstvy slzného filmu. Pacienti postižení touto dysfunkcí často trpí pocity a příznaky suchého oka. Maybomovy žlázy se nacházejí v horním a dolním víčku a produkují lipidy pro zevní vrstvu slzného filmu. Tyto žlázy vyměšují Maybom, olejovitou látku, která má zásadní význam pro zdravý a funkční slzný film, sloužící k ochraně a zvlhčení povrchu oka. Maybom přirozeně doplňuje lipidovou vrstvu, nacházející se na vnějším povrchu slzného filmu. Lipidová vrstva je pro slzný film důležitá, neboť brání jeho odpařování a poskytuje ochranu před vnějším prostředím. U pacientů trpících dysfunkcí Maybomových žláz mívají tyto žlázy nepravidelnou strukturu nebo dokonce chybí. Kromě toho mohou být oční víčka zanícená kvůli husté abnormální sekreci, která nedokáže poskytnout slznému filmu adekvátní množství lipidů a může bránit normálnímu toku Mayba. Abnormální Maybom není schopné doplňovat lipidovou vrstvu a důsledkem je nestabilita slzného filmu. Při bližším pohledu na slzný film zjistíme, že úbytek Mayba oslabuje lipidovou vrstvu, což může vést až k poškození povrchu oka. Změna kvality či kvantity slz u pacientů trpících dysfunkcí Maybomových žláz vede k přerušení slzného filmu. Rychlým přerušením slzného filmu dochází k jeho zvýšenému vysychání, které je způsobeno oslabenou nebo chybějící lipidovou vrstvou. Zvýšené vysychání vede k celé řadě problémů, vyúsťujících v poškození buněk epitelu na povrchu oka. V tuto chvíli začínají pacienti pociťovat zhoršení obtíží a velmi často zaznamenávají poruchy vidění. Zvlhčující oční kapky Systane Balance jsou vědecky vyvinutým přípravkem, který obsahuje HP guar, borát, sorbitol a demulcentní propylenglykol. Obsahuje Lipitech systém, jedinečnou emulzní technologii minerálních olejů a patentovaných aniontových fosfolipidů. Tyto zvlhčující oční kapky jsou určeny k obnově lipidové vrstvy a přirozeného slzného filmu. Po aplikaci pokryjí kapky Systane Balance s jedinečnou emulzní technologií celý povrch oka. Rozostření zraku je však minimální. Po smísení Systane Balance se slzným filmem, HP guarem, borátem a sorbitolem spolu s Lipitech systémem dojde díky demulcentu k okamžitému zvlhčení a ochraně oka při současné obnově a stabilizaci lipidové vrstvy. Síťová struktura HP guar borát se aktivuje, jakmile se pH prostředí přiblíží fyziologickému pH oka a uvolní se sorbitol. Tato síť vytvoří ochranné, viskózní a elastické pletivo, jež se spojí s hlenovou vrstvou a umožní demulcentu povrch oka chránit. Tato síť rovněž slouží jako zásobník Lipitech systému, který tak může být pomalu uvolňován do oslabených nebo chybějících částí lipidové vrstvy. Pokud se v lipidové vrstvě objeví trhlina, putuje Systane Balance k zevní části slzného filmu, kde se spojí se stávajícími lipidy, obnoví a stabilizuje všechny trhliny a navrací očnímu prostředí homeostázu narušenou kvůli dysfunkci Maybomových žláz. Systane Balance obnovuje slzný film a redukuje přerušení slzného filmu. Systane Balance, zvlhčující oční kapky spolu s Lipitech systémem, obnovují lipidovou vrstvu a znovu vytváří přirozený slzný film, což vede u pacientů s dysfunkcí Maybomových žláz k úlevě od příznaků suchého oka.